Pane trenére, jak vítaná je ta změna prostředí oproti chladné České republice? No, 100% je to pozitivní, protože to, co tady teď je za počasí, nějakých 23-24 stupňů, nádherná tráva, takže samozřejmě je radost v tomhle tom pracovat. Co je v plánu tady na soustředění v Benidormu? Jsme tady 10 dní, máme 3 zápasy, ve čtvrtek hrajeme první zápas, pak jsou 3 dny jenom trénink, znova zápas, 2 dny zápas a odlétáme, takže už budeme pilovat systém, kombinace, standardní situace, takže v tomhle režimu bychom se měli pohybovat. Trávník jste si sám vyzkoušel, tak jak je to prostředí tady v Benidormu, myslím konkrétně zázemí? Hřiště máme nádherný zázemí, vedle máme hned posilovnu, komplex bazénu, takže tady si nemáme na nic stěžovat, počasí nádherný, takže jenom pracovat a naladit se na tu sezónu. Pavle, máme za sebou první trénink, tak jak tobě prospěla změna prostředí? Tak, mě teda sluníčko moc nesvědčí, já se hned opálím, jsem červený jak rajče, ale je tu nádherně 20 stupňů, takže asi by nemohlo být líp teď konc. Co všechno nabízí zázemí tady v Benidormu? Tak je to tu nádherný, je tu spoustu hřiště, ani nevím, kolik já jsem tady vlastně poprvé, krásná posilovna, výborná regenerace, takže super. Během jednoho cvičení si zaznamenal hat-trick, jak si nezapomněl sám podotknout. Je to pro tebe motivace do odpolední fáze? Tak já se za každým tréninku snažím dát si nejvíc gólů a určitě v tom budu chtít pokračovat na každém tréninku, v každém zápase. Pavle, děkujeme za rozhovor a ať se ti daří. Jo, nemáte zač.